Medvídek Pů, hromnice. Medvídek Pů zaklepal na dveře prasátkovy chaloupky. Vstávej, vstávej, volal na kamaráda. Dneska jsou hromnice. Prasátko se rychle obléklo a o chvilku později už oba pospíchali za dalšími kamarády. Dneska jsou hromnice, křičeli Pů s prasátkem. A tak zvolili tygra, králíčka, sovu, jáčka, klokánka i s klokanicí. Pak se celá výprava vydala k domečku, kde bydl Krištůfek Robin. Ale kde se ženeme na hromnice sviště? Přemítalo prasátko. Včas potom dorazili na mítinu v lese, posadili se a čekali. A na co vlastně všichni čekáme? Zeptalo se prasátko. Samozřejmě na sviště, na koho jiného, řekl Pů. A co se má vlastně na ty hromnice dělat? Vyptávalo se dál prasátko. Pů měl jen maličkatý mozeček a tak bylo těžké najít odpověď. To je taková tradice, řekl Krištůfek Robin. Říká se, že 2. února vyleze po dlouhém zimním spánku svišť, aby se podíval na svůj stín. Když ho uvidí, znamená to, že zima potrvá ještě 6 týdnů a on zaleze zpátky. Když ho neuvidí, znamená to, že v jaro přijde brzy a svišť zůstane venku. Aha, to nechápu, řekl Pů, který nechápal nikdy vůbec nic. Po nějaké chvíli si králíček odkašlal. Pů, myslíš, že to bude tomu svišti trvat ještě dlouho? Pů se podíval na své kamarády. Víte, já nemám nejmenší tušení, jak dlouho to bude trvat. Protože jsem žádného nikdy ještě neviděl. Ta zpráva celou sešlost pořádně zaskočila. Z ničeho nic díry vykoukla hlava pytlonoše. Aha! Vykřikl Pů vítězně. To je jenom had, řekl králíček. Já myslím, že nám pro dnešek pytlonoš docela stačí, usoudil Krištůfek. Pytlonoši, vidí svůj stín nebo ne? Pytlonoš zamrkal, protože mu do očí zasvítilo slunce a podíval se na zem. Já myslím, že vidím svůj stín, zasyčel. Tak to bychom měli, řekl Krištůfek. Čeká nás ještě 6 týdnů zimy. Moc krát ti děkujeme, pytlonoši. Nemáte zač, řekl had. Zdálo se, že ho ta situace poněkud vyvedla z míry. Hezké jaro vám všem.